vedos.cz. Webhosting, domény, servery. Dobrý den. Rád bych vám ukázal, jak jednoduché je migrovat své stránky od konkurence k Vedos. Automatická migrace je zcela zdarma a rozhodně neovlivní fungování vašeho současného webu. Navíc od nás dostanete zdarma testovací doménu, na které si fungování u Vedos ověříte. Jak vidíte, není se čeho bát. Jako první zvolíme záložku hostingové služby a vybereme odkaz webhosting. V seznamu webhosting vybereme ten, kam se chystáme migrovat data od konkurence. V levém menu vybereme položku migrace od konkurence web. Nyní se společně podíváme na to, jak vyplnit jednoduchý mód. Ten bude pro většinu migrací plně dostačující. Jako první budeme potřebovat přístupy k FTP účtu. Tyto přístupy nám pomohou stáhnout data vašich stránek. Pokud tyto přístupy nemáte, dohledejte e-mail o zřízení webhostingu. Tam jistě přístupy najdete. Jako první vyplňte adresu FTP serveru. Jako druhé vyplňte uživatelské jméno FTP serveru od současného poskytovatele. A jako poslední vyplňte heslo k FTP účtu od současného poskytovatele. V kolonce Původní webhosting si vyberete doménu, ze které k nám od konkurence migrujete. Nejčastěji půjde o stejný název, jako je název webhostingu. V rozbalovacím menu Testovací doména zdarma si vyberte dostupnou doménu, kterou od nás dostanete jako dárek. Na této doméně rozběhneme kopii vašeho webu a vy si vše pěkně překontrolujete, ještě předtím, než migraci finálně potvrdíte. Pokud jde o webhosting s již existujícími daty, tak budou zazálohovány a nahrazeny. Jak vidíte, tak u nového webhostingu toto není třeba vůbec řešit. A máme vše hotovo. Nyní stačí ten jediný klik a data se začnou přesouvat k nám. Klikněte na tlačítko Pokračovat a na testovací doménu se již začínají kopírovat data. Migrace byla vytvořena. Jednotlivé stavy migrace a další informace se dozvíte za částí expertního módu. Nyní se pojďme podívat na to, jak vyplnit expertní mód, kde budete mimo FTP účtu potřebovat také údaje k databázi. Mimo jiné můžete také specifikovat umístění webové stránky a tak může fungovat na subdoméně či ve složce. Jako první vyplňte adresu FTP serveru. Jako druhé vyplňte uživatelské jméno FTP serveru od současného poskytovatele. A jako poslední vyplňte heslo k FTP účtu od současného poskytovatele. A nakonec cestu, kde se data webové stránky na FTP účtu nacházejí. Pokud vaše webová stránka využívá databázy, vyplňte prosím následující údaje. Jako první vyplňte adresu databázového serveru. Jako druhé vyplňte uživatelské jméno databázového účtu od současného poskytovatele. Vyplňte heslo k databázovému účtu od současného poskytovatele. A jako poslední vyplníte název databáze. Vše lze opět dohledat v e-mailu o zřízení webhostingu či databáze u původního poskytovatele. V kolonce Původní webhosting si vyberete doménu, ze které k nám od konkurence migrujete. Nejčastěji půjde o stejný název, jako je název webhostingu. V rozbalovacím menu Testovací doména zdarma si vyberte dostupnou doménu, kterou od nás dostanete jako dárek. Na této doméně rozběhneme kopii vašeho webu a vy si vše pěkně překontrolujete, ještě předtím, než migraci finálně potvrdíte. Pokud jde o webhosting s již existujícími daty, tak budou zazálohovány a nahrazeny. Jak vidíte, tak u nového webhostingu toto není třeba vůbec řešit. A máme vše hotovo. Nyní stačí ten jediný klik a data se začnou přesouvat k nám. Klikněte na tlačítko Pokračovat a na testovací doménu se již začínají kopírovat data. Migrace bude trvat minimálně 60 minut. Mějte prosím strpení. Pokud došlo k nějaké chybě, jako špatně zadané heslo nebo chybně zadaný FTP server, tak v pravé části uvidíte chybovou hlášku. V tom případě bude nutné zahájit migraci znovu. Minimálně po 60 minutách obdržíte e-mail s potvrzením dokončení migrace. V tuto chvíli můžete na testovací doméně vidět kopii vašeho webu.
Stačí kliknout v tabulce migrací na odkaz zde ve sloupci stav a vše si pořádně otestovat. Pokud vše funguje jak má, tak finální dokončení migrace potvrdíte kliknutím na odkaz dokončit. Nyní už jen vyčkejte na finální synchronizaci dat a je hotovo. Jako poslední krok je nutné nastavit DNS záznamy a nebo DNS servery u poskytovatele vaší domény, tak aby směřovali na váš nový webhosting u VEDOS. Pokud si nevíte rady s nastavení DNS serveru a nebo DNS záznamů, musí vám pomoci váš současný registrátor domény. A nebo si doménu přeregistrujte k nám a vše jednoduše vyřešíte pomocí návodu v naší znalostní bázi, případně s kolegy na podpoře. A nyní již vítejte u VEDOS. Jsme rádi, že jste s námi. vedos.cz Webhosting, domény, servery.